Tohle jsou ty nejlepší Minecraft animace za rok 2023. Pojďme se na ně společně podívat, ale předtím dej like. Wow. First person. Co? Wow. Ty krásu. To je hustý. To si děláš srandu. What you know about cows, hater? Ty krásu. Tohle je mega zvláštní animace. Ale vás je hrozně dokonalá. Wow. Hustý, kež by šlo něco takového v Minecraftu. Ho. Týpek peče ve furnejce. Tyčou mu sliny, zachází slunce, ajaj. Teď to začne. Hele, staví baráček, nebo co? Au. Tohle je dokonalý. Hele, tak schválně, postaví si baráček, nebo ne? Jo. Ale už nemůže. Jo, to známe. Bacha, kámo! Za tebou! OK. No, ten týpek se s tím poradil úplně neskutečně. Did you seriously just do this to me? Hustý. Yeah, well, you should have thought of that before. Wow. Shit. Tak tohle je fakt vtipný. Nice. Good night, a jde spát. Night, master. Prej dobrou noc. Call me Steve. Okay. What the fuck? Steve. Tohle je prostě legenda o tom, jak vznikl Steve, dámy a pánové. Úplně totálně. Oh. Co to je? Creeper! Keep it down. I didn't say anything. I've just been admiring this beautifully fertilized soil. It's gorgeous. Ty krásu. Oh ne. Dámy a pánové. Nejhorší mov, co může být. Teror všech terorů. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Co máme teďkon? Co to je? To je jaká neviditelná energie, ne? Hele, villager, ten to schytá 100%. Ok, tak to schytalo jeho seno. Počkej, to jsou hráči, ne? Jako doslova to budou hráči, si myslím. Jo, aha. To je dream, dámy a pánové. Ojojoj. Ok. Takový frajírek, ne, ten dream. Hoho. Tak tahle animace je dokonalá. Chudák Dream. On zabil Dream a ten golem zvládl něco, co je nemožný, dámy a pánové. Co to je? Další animace se mi spustila. To je dokonalý. Co? To si děláš, jaký bude mít dárek pro Alex? Uka? No, ok, dámy a pánové, tohle je mega zvláštní. Ok. Tady asi někdo nechápe humor. Ty krásu. O ne. Tak už víme, jak tohle to vzniklo, dámy a pánové, asi každý víme, o co jde. Teď tady máme TikTok, který má 2 miliony lajků, to si děláte srandu. A tohle má být nejlepší animace za rok 2023, jo? No nic, pojďme do toho, dámy a pánové. O ne, copyright songa, ne. Tohle už je lepší. WTF. Tam je, možná to nakonec bude koberec, ne, který nikam nepovede, ne? Že jo? No jasně, mě to bylo úplně jasný. Ježišmarja, tohle. To je mega zvláštní, proč by na tohle někdo koukal. Tím, jak to všichni přeskakují, tak to má nějakou kapku humoru. Ale tak je to divný, jak prase. Tenhle YouTuber má dokonce ještě víc, má 3 miliony 800 lajků. Pojďme se na to podívat. Oh, oni ho ale odkopli úplně hnusně. Ty krásu, co? A ještě se mu vysmáli. Oh ne. Oni se o něj postaraj. Cože? Jo, a teď přijde ta pomsta, ne? A teď ho vychovávaj. To zní jak nějaká Disney pohádka normálně.
To je roztomilý, okay, tak to chápu, že už to má tolik lajků. Tohle útočí hlavně na tu roztomilost, jako. Teď bude smutnej. O ne, jdou zabíjet vlky. O ne. OK, tak to je zajímavý plot twist. Pojď s náma. Ne, že je nezradíš, kámo, ne. On šel s nima. Jako další tady máme mluvící command bloky. Jo, zní to rozvláště, ale jsou to fakt mluvící command bloky. A týpek to dokázal zpracovat úplně božsky. Chcete to vidět? Pojďme si ukázat úplně největší top za rok 2023. Jo, můžete vidět. I wish something interesting would happen. O ne. Chudák villager. O ne. Did I just do that? Ty command bloky jsou hodně mocný. I wish I had a cool hat. Okay. I did. To je hustý. I wish I had a burger. Dámy a pane, ty vás je fakt hrozně hustý. Command bloky, kdyby fakt mluvili a existovaly, tak si můžou psát úplně co chtěj a dostanou to. To si děláš srandu, to je neskutečně hustý. I wish I had a tongue. Už má i jazyk. It's not working. Much better. Well, that didn't go quite the plan. Let's try something else. O ne, já se bojím, že tohle to dopadne mega špatně, dámy a pánové. O, hustý to jsou ostatní command bloky. To si děláš srandu. Hustý, taxi, tam je taxi. No, o ne, teď si budu psát něco o ní, ne? Ajaj. O ne. No. A je po jednom command bloku. No. Polis. Polis se na ně úplně vykašlala. Jak běhá jak slepička, ne? To je roztomilý. OK, teď je z něj armor sen. A je v háji. O ne. Co budeš dělat? Co teď, dámy a pánové? To je chytrý. Ale vyjde to. Ono to vyšlo. Tenhle tým týpek má opět dokonalý videjka, dámy a pánové. Říkali jste si někdy, jak vypadají mluvící pistny? Jdem se na ně podívat. Tak pojď. To mě zajímá tohle. Halo. Ten jeho nos. To je hustý. Do you even lift? Do you even lift? Jeden je sticky a druhý normální. Aha. Well, do you? Hell yeah, I do. Okay, prove it. Do you want me to prove okay. It? Well, that's why I said it. Tohle bude mega zajímavý, dámy a pánové. Jak rudné. Pojď, zvládne to vůbec, ale měl by snad, ne? Ty kráso, on praskne za chvilku. Oho, jak letěl do vzduchu. WTF. O ne. Co, počkat, tak schválně, typněte si, dámy a pánové, pojede vejš nebo ne? Hele, schválně. On chytil nějakýho villagera. Co? O ne, slyším něco padat. Ajajaj. Houston, mission accomplished. Takže on ten sticky piston se vůbec neuměl vyšvihnout nahoru. OK, tak schválně. Kdo z vás jste si typl správně, že ten sticky piston bude vejš, tak dejte teďkom právě odběr.